Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hráme hru Botanicula, je let's play. Nebudeme to dál zdržovat, získali jsme, jak jsem to říkal, koblíšek nebo něco takového, jednoho. Tak půjdeme dál, máme želu, nebo co to je. To vím, že tam byl jeden, který tam... A, tady jsme ani nebyli, ne? Nebo byli? Jo, byli jedno, on mě, no. Jo, tohleto. Zkusím. Ježmarate, kdo? To je co? No, tak jsme získali nějakou hrybku, nebo co to je? Nebo to... Dobře, dobře. Aspoň něco máme. Ani nevím kam jít. To je to, tady se člověk tak ztrácí. No víme, to projdeme. Já tady nevím vůbec, tady tam myš nejde vidět v tímhle. No, teď jsme byli. Tak ještě jednou. Tak půjdeme sem dolů. To je ta, ne? Koblížek. Kaž, bude tady něco? A jo, je tady nemovinost. Jsou ty ryby, hrušky. Jo, jo, a tady se dostat, ne? Nebo tady jsme my, žmara. Tady člověk fakt neví ani. Nebo sem se mám dostat. A ještě nevím ani. No, půjdeme dál, podíváme se. Tady jsme myslím byli. Tady se v tom vyzná taky. Prostě nevím. A to je pouček, ne? Tady jsme byli. A já jsem už hýbal, ne? Aha, no samozřejmě. Takže nikam nemůžu jít. Ještě jednou. Sakra, není to jako, že bych tam dal tohle. Sakra. Asi nehrozí. Dobře. Tak nic. Hmm.
Tady jsem byl, tam jsem nechtěl jít. To bylo dolů, tuším. Já jsem chtěl jít, kam jsem to chtěl jít? Už ani nevím, kde to bylo. To jsou ty rybky, nebo co? Dolů. Jsem právě chtěl... Aha. Krát to je taky to červená, tohle je tak do... To je taky černý. Tak jestli třeba nesmím tady... Nemám tohleto nějak... No. Se šibujem. A tady již bych něco, tady tohleto. No, to je to, tady jsem zrovna. Akorát teď si říkám. No, to je ten. A tady není už nic, jako. Tady už nic není. Sakra ty žáby. Mě furt. Bude nějaká maličkost. Thank you.
mohl zadat navrch. Tady jsme byli teda, ale... Sakra, se furt říkám. Nebo že bych to pavouka dal jinak a to nejde, myslím. A teď jsme nebyli. No víte to. Že by, jo. Super, ale... Jo, takhle... Osvojím... A už jsem dostal druhý kobížek. Super. Super. Takže ještě jeden. S to vložím. Takže... Tady můžu jít, nemůžu? Ne, asi ne. Tak půjdeme na spát, tak asi. A, ty už mrdá, tady jsem nebyl ani. Půjdeme sem. Tady nevím, co je. Thank you.
Ani nevím, jestli to dělám já. Počká, co udělám ještě, jestli tady. Ještě jednou. Možná, jak on bude plítávat tím a tím. Nevím, co to je. Tam už nic jako není. A to jsem stvě. Tře. Jo, takhle. Jo, už to spadlo. Tak mě napadlo třeba, že bychom mohli jít tím... Ne, tam ne.
Ne, tam ne, kde to bylo? Jo. No jsem ne. Ano, ale když jsme tady. Za tam tým, jak to byl ten pavouk takový. Kde byl sakra? Jo, to bylo tady, takže dobře. Takže to jsem. Pokud jsem to dobře. Jo, tak to je taková mapa, no. No. Jo, tak tam. Akorát. No. Bejt. Ano, víš, ale nejo v růle, pojď udělat. Dobře, dobře. Ano, víš, ale nejo v růle, pojď. Jo, to mi bude říkat to stejný. Tam přeskočit. Sakra, jak mám. No. Super. Ten byl kde? Ten.
To bylo, jsme tady. Já vám byl tuším tady. Super, to je. Super, super. Jo, to je a krásně jsme. I čeho jsme dostali? Super. Tak jo, tady to ukončíme. U dalšího videa se teda vidíme. Dejte odběr, like, samozřejmě budu strašně rád. A ta bude tak Nikola mě hodně překvapila, hodně baví. Je to super. Tak uvidíme, kam nás to zavede. Tak jo, díky moc, že jste sledovali tohle video a u dalšího videa se vidíme. Ahoj.